Čau, se zpátky konečně opět u kariéry Chucka Norrise v Biopro sérii v NHL 16 no a Buffalo, ve kterém Chuck Norris působí na pozici ofensivního obránce, se utká dneska s Montrealem, uvidíte se poslední třetinu, jako vždycky. No a Buffalo zatím má 9 výher, 10 porážek v téhle sezóně, zatím to tady nemáme rozehraný příliš hezky tuhle sezónu, ale uvidíme. Tak a do třetí třetiny jdeme za stavu 3-2 pro Montreal. Je to trošinku tedy nepříjemný, prohráváme, ale doufám, že Chuck Norris tedy přispěje opět třeba k otočení nebo k vyrovnání utkání a znova se třeba dostane do zápasu. No a já samozřejmě po té měsíční pauze budu zvědavý, jak mi to půjde, opravdu trošinku se zase hůř zvykám na ten hokej a samozřejmě v téhle Biopro sérii je to trošinku těžší v tom, že budu muset hodně držet pozici, ale samozřejmě já chci jako Chuck hlavně útočit, hlavně střílet, dávat góly, no ale nesmíme zapomenout ani na tu obranu. Takže pojďme na to, odsimulujeme první střídání. A Chuck Norris půjde na lety. Chuck Norris myslím, že hraje v druhý obrany dvojici zatím. A vidíte, že Montrealu se příliš nedaří, má poslední 10 utkání jenom 3 výhry. Takže ale utukuje souhráče Montrealu Delaros. Chuck Norris před brankou hlídá svoji pozici. Z Delaros přidávka před bránu, no a Robin Lehner, náš brankář, musel poprvý už teď předvést hezký zákrok. Chuckovi tam, Chuck trošku před tu branku ztratil puk a směr, ale teď nakonec vyslal dopředu svého spoluhráče. Kerir, Stemniak, zkoušel to mezi betony, ale bohužel brankář Carey Price to nedovolil. Kerir. Gallagher, Chuck Norris hezky ho tam atakoval a nakonec je z toho offside, takže jsme museli vyklidit třetinu. Chuck se stahuje do své obrany třetiny a jde vystřídat, ale mezitím byla přerušená hra, takže odsimuluju další střídání. Stále stav 3-2 pro Montreal. Tak, zhruba v páté minutě už jsme, Chuck se vrací do hry, naskakuje na led a pojďme na to. McGinn, backendem ještě tam byl pokus o doráčku, ale Carey Price zase zastavuje hru. A Chuck zůstává na ledě, dobrá zpráva. Takže uvidíme, jak se mu bude dařit. Hrali jsme vazování, ale bohužel Gallagher se dostal ke kotouči jako první a vyváží kotouč až do naší obrané třetiny. Chuck se tady musí rychle vrátit zase a teď to tam Gallagher trošku zazmatkoval a nakonec se nahodil na Lehnera. A ten kotouč bude mít nějak, ale má problémy. Chuck to by se snažil Gallaghera atakovat, ale kotouč je pořád v moci soupeře. Kotouč za naší brankou a Chuck jde vystřídat, teď jsem trošinku umáčkl. Teď to nebyla úplně vhodná doba na střídání, naštěstí gól nepadl tedy do naší sítě. Tak, vystřídáme zase. Je to 21-19 na střely, mírná převaha Montrealu. Doufám, že se vám tedy podaří vyrovnat, ale vidíte na hity, na nárazy jsou Montreali daleko aktivnější. To bych chtěl, aby Chuck se zlepšila. Další střela tady na Carey Price. Bohužel to nevyšlo. Chuck tady se vydal za kotoučem a přišel o něj. A nakonec a další střela ještě na brankáře Montrealu. Saben. Stále PK Saben. Špenový mantinelu. Larson má kotouč. Chuck tady si řekl o puk. Chuck tady to zkouší. Tady přišel o kotouč docela lacino. Musí se rychle vrátit. Protože tady je rychlý protiútok Montrealu. Střela, která šla naštěstí vedle Lehnerovy branky. Smith Bailey. Dobrý a pozor, ještě tam je hráč Montrealu Foligno, už jsme u kotouče opět my. A teď si Chuck zase zbrkle řekl o kotouč. Ne, zatím si těžce zvykám zase na ten hokej, nedá se nic dělat, musím se do toho trošku zase vrátit. Nicméně, chtěl bych, aby jsme tenhle zápas alespoň do prodloužení dostali. Takže jsme v polovině třetí třetiny, stále 3-2. Smith Piley, puf, haha, Chuck ho sejmul. Krásně ho obral o kotouč. Larson, au. Chuck Norris, no, Chuck Norris napřahuje se a pálí, ale vedle, škoda, Foligno, ještě Chuck Norris objíždí branku, cílávka na Foligna, další střela, Carey Price, a ještě Chuck Norris použil dorážku, ale ty Nordy, obránce, Montreal se tam postaral o tuhle situace, a Chuck Norris drží kotouč stále a tak konec o něj přišel, škoda, ale teď konečně tohle střídání, Chuck trošku ohrozil soupeřovou bránu, pozor na smysl, pálí ho další střela, zblokovaná, nakonec Lehner řeší situaci zastavením hry. A Chuck může jít opět vystřídat. A zase zatím asi první povedený střídání Chucka Norrise. Takže uběhly další dvě minutky. Zhruba 7,5 minuty zbývá do konce třetí třetiny. Stále prohráváme 3-2. Kotouče jsme opět my. Kotouče přeskočil hůl. Foligno. Tam vrací Larsonovi. Larson. Chuck Norris minul ten kotouč. To je škoda. Hezky se tam najížděl do střelecké pozice. Takže jsme asi za naší brankou. Chuck Norris už má kotouč a vysouvá dopředu zase Larsona, ten dává na Foligna, Chuck jede k bráně, další střela Carey Price, ale na jistotu do lapačky
zase zastavuje hru. Carey Price opravdu neriskuje, nesnaží se rozehrávat v bytě, spíše přerušuje hru a zatím to vychází. Takže zase další střídání. Chuck se vrátil na led, hazuje se před Robinem Lehnerem, před naším brankářem. Tak uvidíme. Bohužel, to Chuck nezvládl. Nepříjemná situace před Lehnerem. Chuck tam teď bojuje o kotouč. No, ale trošinku to nezvládl. Zase z toho bylo nepříjemné ohrožení naší brány. O'Reilly, Pajsik, Chuck Norris. A může dopředu vyslovat Molsona. Molson zkoušel vrátit Chuckovi. A Chuck Norris otočky. Teď minul odkrytej kus branky, ještě pokus o dodášku. A Chuck Norris má kotouč. Zkouší ještě střelu z nápřehu, minul. Pajsik, Chuck Norris opět. Stále Čák hledá střeleckou pozici, pálí a trefuje přímo brankáře Careyho Price, no ale vykonovali jsme si faul. Zach Kerzien tam podle mě podkopnul Chucka Norrise. Podívejte se na to, chtěl zblokovat tu střelu a dneska tam podsekl, takže hrajeme přesilovou hru a Chuck je na ledě. Dostal důvěru od trenéra, takže uvidíme, máme velkou šanci 4 a 3 čtvrtě minuty do konce třetiny vyrovnat. Nordy a bohužel Delarose v zápětí vyhazuje kotouč až zase k naší brance, takže to nám příliš nejde. Chuck Norris rozehrává, udělal chybu Galchenyuk, tak teď jsme měli kliku, Chuck teď udělal velkou hrubku. Já jsem chtěl přihrát, ale úplně jsem si nevšiml, že tam byl hráč soupeře, který mu Chuck přímo nahrál do krásné střely. Naštěstí Robin Lehner teď zachránil náš tým a zachoval mu naději. A dopředu jde Tyler Ennis s Chuckem Norrisem. Kane pálí a zase Carey Price zastavuje hru a Chuck už má toho docela dost. Ještě minutu a půl bude hrát přesilovku, ale Chuck nejspíš bude vystřídat. Ano, je to tak. Já se napiju. Tak, odsimulovali jsme pár střídání, nebo střídání jedno. 29 sekund ještě zbývá. Ještě jeden pokus o střelu. Reinhardt, Chuck Norris. Stále Chuck Norris. Hledá si střelecký prostor, ale ta střela byla zblokovaná. Ennis, Chuck Norris. Reinhardt, Chuck Norris, no, zblokovaná střela, škoda, ještě Ennis pálí, ale to bylo, zase to odrazilo mimo branku, tak Chucku, pojď, Chuck Norris, zkouší to zklet sám, ne, asi si měl přidávat Chucku spíš, no a zase je tady osvobození týmu Montrealu, no a Montreal už je v plném počtu, takže tahle přeslovka nám nevyšla, ale Chuck to může zkusit sám, Chuck jede na branku, dostává se do úniku, Chucku, no, Chucku, Chuck Norris vyrovnává, tak konečně napravuje ty svoje chyby v tomhle utkání a vyrovnává 2,5 minuty před koncem třetiny na 3-3 a dává velmi důležitý gól, konečně, a to byla krásná akce, Chuck je vidět, že má hodně velkou rychlost už, ujel tam soupeři. No a 33 sekund zbývá do konce třetí třetiny, doufám, že neinkasujeme teď gól. Takže jdeme, boys, Chuck Norris, ale je trošku problém, nakonec Petry, to se dává na LR a rychle musí zpátky, Smith Piley má kotouč. Stále Smith Piley, LR zblokovaná se ještě Smith Piley. Petry a Chuck Norris nakonec, výborně, takže teď už snad gól a nedostaneme v této třetiny. A Chuck Norris se zkouší ještě sám, no, Chuck Norris pálí, trefil Careyho Price, který na podruhý ten kotouč dostal do svoje moci, zastavil zase hru. No poslední 9 sekund, tak to už asi Chuck bude sedět na lavičce. Tak, no a bude se prodlužovat. Bude se hrát tady prodloužení 3-3, pokud nepadne po 5 minutách gól, budou opět klasicky nájezdy. Takže Chuck začíná na lavičce, uvidíme, jestli ho trenér pošle, doufám, že jo. Dobrý, takže Chuck. Víte, že jsme přestříjeli Edmonton, už máme, Montreal, už máme 30 k 28 střeleckou převahu. Ta třetí třetina nám vyšla docela dost, hlavně Chuck tam hodně střílel pak. Takže, hezky Bolio a jsme hezky narazili. McCabe, Chuck to nespálí, ještě pokusil dodášku, škoda, že tam Reinhardt se nedostal. Reinhardt ještě zkoušel z úhlu a bylo, už rozehrává pozor na Montreala na druhé straně a ani nevím, co to je za hráče, Chuck se rychle vrací. Takže hráči Montrealu v naší brané třetině, výborně, tak to už tam přeskočil hokejku montrealských hráčů a Chuck může dopředu vyslat Reinhardta, ten vrací Chuckovi a Chuck se tam zamotal trošku a Galchenyuk mu sebral kotouč a Chuck se musí rychle vrátit, opravdu ve 3-3 hokej hodně nahoru dolů. Pozor, teď Gilbert pálí a víte, ještě Robin Lehner a Chuck to má kotouč, no pojďme dopředu, Reinhardt. Chuck jede za ním, říká se o kotouč, zkouší ještě přidávku zpátky, nevyšlo to, škoda. Carey Price zastavuje hru a Chuck bude nejspíš tedy na střídačku. Škoda. Tak uvidíme, jestli Chuck se ještě dostane do zápasu. Zatím 3-3 stále. Na poslední 30 sekund prodloužení, stále 3-3. Tak uvidíme, jak to dopadne. Takže nakonec vítězíme, ale Chuck
než se skočil na led, tak nakonec jeden z našich hráčů rozhodl a vítězíme tady na Montrealem 4-3 prodloužení. Velmi cenný vítězství, Montreal je hodně dobrý tým a mám velkou radost, že Chuck tedy zařídil to vyrovnání. Myslím, že tenhle zápas se mu povedl a tady vidíme, já nevím, kdo to byl. Reinhardt, tak to byl Reinhardt. Střelec toho rozhodujícího gólu. Takže Chuckovi, já jsem si, že Chuck měl trošku nervózní začátek té třetiny, tam jsem se rozehrával. Tady vidíte hvězdy zápasu, Chuck tady z druhá hvězda zápasu, opravdu ten zápas mu docela vyšel. Dva hity si připsal navíc, no a já myslím, že můžu být spokojený, vyhráli jsme konečně zase. No a pojďme se podívat, takže příští zápas bude proti Caroline a já se jen podívám. Já to odsimuluju, já budu teď zkusím hrát až každý druhý zápas. Tak, Ristolainen je zraněný, OK. Protože chci tady tu sezonu taky v nějaký rozumný době dohrát. Tak uvidíme Carolina a výhra 5-3. Výborně, výborně. Teď máme 3 výhry za sebou. No a co proti Columbusu Blue Jackets? Ristolainen se vrací a já si můžu zvolit tréninky opět. Tak, co si zvolím? Máme 10 hodin, takže defenzivní pozice si zlepším nebo natrénuju. Přihrávky se hoděj. A zbývají 3 hodiny, tak já si dám power skating, silový bruslení a sprinty, takže aspoň trošku třeba rychlost takhle budu trénovat. No a pojďme se podívat na zase na třetí třetinu zápasu proti Columbusu. Odsimuluju první 2 třetiny, takže vedeme, prohráváme 2-0 po 2 třetinách. Škoda. No, tak to bude zajímavý. Uvidíme, jestli se našemu týmu podaří vyrovnat tý třetí třetině. Bude to ale hodně těžký, protože opravdu těch gólů zase nepadá tolik v tomhle modu. No a budu tedy zvědavý, jak se Buffalo a Chuckovi hlavně bude dařit. Tak, pojďme do zápasu. Hrajeme na domácím stadionu. A zase nám tady trošku blbě jeden zvuk tohle videa, nevím proč. Takže bohužel teď asi v téhle třetině ten zvuk nebude odpovídat tomu, co se děje na ledě, nevadí. Spíš to je o tom, abyste viděli, jak se Chuckovi daří. Nechápu, co se tam děje. Párkrát se mi tady to stává, nebo stávalo i v minulosti, nevím čím to je, nahrávám to úplně stejně přes tu gribovací kartu. Ty pozor, Reichel, Kirby Reichel a ještě Scott Hartnell před naší brankou nám zadělal problémy, au, další nepříjemná střel na Lehnera. Chuck Norris se tady vydává zpátky. Chuck Norris, výborně, dopředu vysouvá Folina. Folino, napřávuje se a Chuck Norris to zkouší tam prodrat, ale Brandon Dubinsky nakonec vyřešil tu situaci. Vítečně pro svůj tým. Teď se nepříjemná situace naše braničetě McGinn a výborně už jsme u kotoučemi. Chuck Norris vyváží kotouč do týždní třetiny. Chuck Norris zkouší přidávat na Larsena, ještě Larsena po druhý. Škoda. Chuck Norris, McGinn, Folino, před brankou, no! Ale bohužel brankář Forsberg si to tam pohlídal. Takže tahle situace pro nás nevyzněla nějakým způsobem v gólově. Takže odsimuluju zase nějaký jedno střídání. Tak, Chuck je opět na ledě. Takže tam je souboj Mandela Reichel. Pum, haha, Chuck ho tam hezky složil na led. Ale pozor na Dubinského na druhé straně. Dubinský se dostává do úniku, Chuck se tam vrací. A výtečně Lehner. Tak Lehner teď zachránil situaci pro náš tým. Dubinský to je docela šikovný hráč a dostal se tam do úniku. Naštěstí pro nás volil střelbu a Lehner si to vychytal. Ale pozor, další střela, kterou Chuck zblokoval, výborně. Dobrý obranný zákrok Chucka Norrise a Chuck vysílá dopředu Tylera Ennise. Stále Ennis, hezky Reinhardt. Ale trefili do jedno z hráčů. Chuck Norris pálí, to snad byla skoro tyčka. Kane, Chuck Norris. Chuck Norris znova zkouší vystřelit. A zase Forsberg, nebo někdo to tam nepříjemně tečoval a Reinhardt bojoval kotouč. Výborně, teď docela drtíme Columbus Milénou. Pozor, s ním tam najíždí Folino a Folino se dostává do dorážky a bohužel Columbus vede 3-0. Tak to se nám příliš nepovedlo. No a Chuck tedy zde znova vystřídat. Nevím, nevypadá to s náma v tomhle zápase už dobře. Uvidíme, to by se muselo si stát trošku menší zázrak. Larsen má kotouč. Folino, náš Folino tedy. Larsen, a hezká střela, ale brankář Forsberg opět se postaral o zastavení hry, o vyřešení téhle situace. Chuck Norris zůstává ale na ledě. Tak uvidíme. Hazování tedy v obraně třetině Columbusu. Alconation nakonec získal kotouč a pozor, Scott Hartnell se dostává do úniku. Hartnell, jako se vystřelil ještě Reichel. Oh, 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 víte, šef, náš brankář Lehner. Kane,
Ennis a Chucky rychle splituje za ním, ale Ennis je tam sám a lidé zkouší kličky. Ennis, Chuck Norris, bohužel k němu se ten kotouč nedostal, to je velká škoda. Ale držíme pásmo, Reinhardt, Ristolainen pálil, ale trefil přímo brankáře Asa Forsberga. Ještě Chuck Norris, další pokus o střelu, Tyler Ennis to zkoušel. Ještě Chuck si zostává ke střele, ale Forsberg to chytá do lapačky a zase přerušuje hru. Ten zvuk mě trošku štve, doufám, že vás to tolik neruší. Nedá se ale nic dělat, nevím, co se tam stalo. Já ale nebudu točit už žádný další zápas, bude to dneska se střih jenom takhle dvou zápasů, ať to je trošku rychlejší a kratší to video. Tak, jdeme na to. Connection a hezky jsme tam atakovali Milénou, Mary, Lucia Folina. Folina Chuck Norris, tam zkouší si hlídat Folina a hezky ho nakonec obral opuk a vytlačili jsme soupeře z naší obrany třetina dopředu, koncem už je Evander Kane. Chuck Norris pálí, zase je hodilovka, zase těsně vedle. Ennis Connation a Murray. Chuck se musí rychle vrátit k modrý čáře. Johansson, Chuck sprintuje pospátku Bruce Lee. Chuck Norris, Johansson stále drží kotouč. Murray vrací Johanssonovi. Folino a výborně, Ristolainen zastavil ten pokus, ale pozor, Johansson před naší brankou, ještě Folino je v nepříjemné pozice, Milano pálí. Tak teď nás tam obstřelují Columbus, další střela, která šla na našeho brankáře Lenara a Chuck má toho plný kecky, plný brusla a jde vystřídat. Zhruba ještě 9 nebo 10 minut zbývá do konce třetí třetiny, uvidíme, co se stane. Tak. A dokonce jsme dali gól, zatímco byl Chuck na střídačce. Takže 3-1, trošku jsme to zkomplikovali Columbusu, no uvidíme. Johansson, pum, haha, Chuck ho tam zase vždycky body checkoval. Jürgensen, Skerrier, Chuck tam jede už v brance, Chuck Norris hezky dostal přidávku, ale radši zkouší přihrávat, ale bohužel ten kotouč tam přeskočil hokejku jednoho z spoluhráčů, takže Chuck to musí zkusit znova, hezky dopředu na Stemniaka, no Chuck Norris to zkouší, tyčka, škoda, Chuck byl pár centimetrů od kontaktního gólu, tak to je škoda, že to nevyšlo, Brandon Saad teď. Chuck Norris tam vydá pro kotouč, tohle by Chuck měl zvládnout, ale teď Chuckovi ten kotouč utekl. Pozor, nepříjemná situace před naší brankou. A Chuck Norris teď bojuje o puk, bohužel Brandon Saad vyhrál ten souboj. Ještě jeden nepříjemná situace před naší bránou, zase musel Robin Lehner zasahovat a zase se nám nepodařilo vyhodit kotouč. A ještě Brandon Saad pálí, výborně, O'Reilly zablokoval tu střelu. A dopředu už můžeme opět my, Chuck Norris, hezky Boyce to zkoušel z dolový úhlu a Forsberg zastavuje hru. 6 3/4 minuty před koncem třetí třetiny, stav je 3-1 pro Columbus. Tak, já se zase napiju rychle. Tak, hazuje se tedy před brankou Robina Lehnera, před naším brankářem. Gól zatím další nepadl. Boyce. Čekali za ním, tam je Molson. Boyce pálí, hezká střela, prudká, ale zase chybělo jí pár desítek centimetrů, ale Chuck Norris drží kotouč, zkouší přidávat před branku, ale bohužel Molson to tam netrefil správně. Ještě pokus o přidávku z backendová střela Chucka Norrisa, která ale neměla přesto ani razanci. A pozor, na druhý straně Milénou, kde s Folínem dopředu, ale dvojice už nám dneska jeden gol dala. Stále Milénou, Hansson a Folínu naštěstí netrefil ten kotouč a další dělovka ještě Milénou. Wow, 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 wow. To jsem si docela lék. Connection. A další pokus ještě Folino. Teď nás tam Columbus trošku potrestal za ty hrubky v obraně. Zase mají kotouč oni. Johansson, hezkýho jsme, O'Reilly ho tam atakoval. Molson. Chuck z posledních sil zkouší ještě. Je to předoště dělovka na Forsberga a ten zase přerušuje hru a Chuck jde vystřídat. Uvidíme se ještě, a asi zasáhne ještě do zápasu. Ještě minimálně jedno střídání si dá. Stále 3-1 pro Columbus. Bohužel ten kontaktní gól ne a ne padnout. Clarkson. Stále Clarkson je atakovaný. Aha, Chuck Norris. Další bodyček, už asi třetí nebo čtvrtý. Hezky Chuck Norris. Spálí a trefuje jenom soupeřové hráče. Stemnia. Ristolainen, Chuck Norris zase. Zblokovaná střela. Ještě jedna střela od modrý čáry. A tam je Girgensons. Stemnia. 3-2, dvě minuty před koncem. Třetí třetiny dáváme konečně kontaktní gól. Já jsem to odmáčkal, jsem chtěl replay, nechtěl přeskočit, ale jak jsem byl teď tak natěšený, nebo kůra dostal, jak jsem to zmáčkal, abych hned mohl hrát dál. Chuck se vrací na led minutu 36 sekund do konce třetí třetiny, no a je na dosah vyrovnání, tak uvidíme, jestli se to Chuckovi podaří jako v minulém zápase proti Montrealu. Mary, vidím, že zvuk se zase dal do pořádku, nevím, co se tam fakt stalo. Díky bohu ale za to, Boyce.
Chuck Norris, au, oh, tak trošku ta přidávka našla adresáta Molson, au, oh, Chuck Wheels pásma, a Nick Foligno versus Chuck Norris, tak co? Chuck, zatím moc ty bitky nejdou v NHL 16, puf, pojď, Chuck schytal ránu, pum, pum, ještě jednou Chucku mu dejí, pum, a teď dostal zase od Folina, od kapitána, pum, no, a vypadá to, a Chuck Norris prohrává bitvu, tak to se mu příliš často v kariéře zatím nestávalo. Bohužel, zatím v Buffalu příliš bitkařsky nezáří, musím si ty bitky víc natrénovat. No a uvidíme, jestli tady se podaří spoluhráčům Chucka Norrise vyrovnat, držte palce, a nepodařilo. Takže bohužel zápas končí vítězstvím Columbusu 3-2. Chuck si tentokrát podle mě žádný bod nepřipsal, měl ale několik dobrých hitů a vidíte tady hvězdy zápasů, brankář Anthony, myslím, že Forsberg nás vychytal a Chuck tam měl velkou šanci, trefil tu horní tyč, nebo tu spojnici tyčky a horní tyčky, takže byli jsme kousek od gólu, od toho vyrovnání nevadí. Takže a příště už se můžeme podívat na zápas proti Nashvilleu, ale to už si nechám další video. Díky moc za pozornost, mějte se a čau.